Tak pozor, 14. díl anglického jazyka se Zdenkem Polachem a s Matýskem. Matýsku, zase odpočíváš, viď? Jo. Tak pojď. Jo. Ahoj, 14. díl. Přesně tak, 14. díl. Tak já mám radost, že můžeme pokračovat. A dneska, Matýsku, to bude... O, pamatuješ, že jsme skončili minule? Ne, Dona. Dobře, ale skončili jsme u snídaně. Jo, breakfast. A dneska budeme obědvat. Lunch. Takže si budeme říkat něco anglicky a bude to vždycky něco, co má společného. S odjedem. Mhm, jdeme na to. Mhm. Tak jak se řekne třeba... K obědu. Už někdy jedl sýr? Cheese! To určitě ti znáte, že jo? Když se fotíme, tak říkáme všichni cheese! Teď to, jo? Jako když jsem mluvil já? Někdy to tak vypadá. Takže sýr se řekne cheese! A co máš vlastně nejradši k obědu? No, já mám rád kuřecí stehínko. Aha, a jestli pak víš, jak se řekne kuřecí stehínko? Chicken leg. Přesně tak. Chicken leg. Chicken leg. A když nám přinesou třeba v restauraci, si objednáme pití, tak v čem je to pití? Nějaký láhve. Ano, a láhev se řekne? Bottle. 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 Ano. No a jinak, já vím, že ty máš rád maso, viď? Jo. A maso se řekne? Meat. Ano. A když třeba maminka dá na stůl salát, tak ho dá do takový mísy. Jak se řekne mísa? Dish. Ano. A když jsme byli spolu v Ázii, tak jsme jedli hodně co? Rýže. A rýže se řekne? Rice. Ano. A taky když se naobědváme, tak si potom lidi dáme kafíčko a k tomu kafíčku si dáme dort. A ten dort se jmenuje cake. Ano. No a když jsme v restauraci, tak na tom stole je jídlo. No ale mezi tím stolem a jídlem je něco. Je to většinou bílý. Ubrus. Ano. A ubrus se řekne tablecloth. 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 Ano. No, tak jsme poobědali. A půjdeme na večeři. Tak jo, tak půjdeme na večeři. Jak se řekne večeře? Dinner. Ano. No a někdy se stává, že večeříme to, co jsme obědvali. No, to se stává docela často. Vždycky to maminka vytáhne z ledničky. A lednička se řekne? Fridge. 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 Ano. A dobře, dobře, dobře. A když takhle vždycky ohřívá maminka, jo? Tak víš, že z toho hrnce se co? Kouří. No jo, to je pravda. A jestli pak víš, jak se řekne kouř? Smog. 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 Ano. No a někdy taky pijeme k večeři, co? Pivo. To piju já, ale ty? Vodu. No pozor, voda je zdravá. Aha, to jsem nevěděl. No samozřejmě, voda je to nejlepší, co můžeme pít. Aha. A voda se řekne? Water. Ano. No a víš, že jsme vždycky někde na lodi, na moři, tak já tam strašně rád. A jím to ale strašně rád. Já vím. Ryba. A ryba se řekne anglicky? Fish. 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 Ano. A před hlavním jídlem se jí co? Polívka. A polívka se řekne? Soup. Jak? Soup. Soup. Yes. Soup.
No, děti, když nebudete vědět, tak vzpomeňte na to velikýho ptáka s tím velikým zobákem a to je sup. A polívka se řekne taky sup. Jak zbláznili, ne, ty Angličani? Ale nezbláznili se, ale zkrátka to tak funguje. Sup. Jo. A soup. Jestli tak víš, co to je? No to jsem se měl zeptat já tebe. Tak sválně. Soup? No to vím, co je. No to je přeci mídlo. Ano. S tím si mé ručičky. A to je strašně důležitý. Jo, to je. Tak ahoj. Tak ahoj. Je, ty jsi nesvěnili hlasy. Tak trochu jo. 14 díl mám za sebou. Hurá, těšíme se na 15.